Ahoj, nacházíme se na hematologicko-transfúzním oddělení. Dnes tady probíhá zápis do registru dárců kostní dřeně. Natočili jsme pro vás zajímavý rozhovor na toto téma, tak se na to podívejte. Máme tady spolupracovnice registru dárců kostní dřeně a teďka se vás zeptáme na pár otázek. Co je to kostní dřeň a proč je tak důležitá pro nemocné leukémie? Kostní dřeň nebo ty kmenové buňky, které se odebírají a implantují potom někomu, příjemci tomu nemocnému, tak se nachází v kostní dřeni. Takže to není žádné kostnic, ale jsou to krvetvorné buňky. Tyto buňky kmenové nám vytváří červené, bílé krvinky i krevní deštičky, takže oni říkají, že všechny důležité orgány jsou v kostech. Mozek máme v kostech a tady ty kmenové buňky máme taky v kostech, proto se to říká, protože se nachází v té měkké části kostní dřeni, tak proto se tomu říká kostní dřeň, ale je to, když byste to viděli odebrané, tak to od transfuze krve nepoznáte. A důležité je to proto, že nemocný leukémii má špatné krvinky, bílé, ty chemoléčbou se mu zničí a dostane od zdravého dárce kmenové buňky, no a ty mu začnou tvořit zdravé, kvalitní krvinky a může žít. Co obnáší zápis do registru? Zápis do registru, pořád se lidi toho bojí a je to velmi jednoduché. Přijdete na transfuzní stanici, vypíšete krátkej dotazník, 5-7 minut a pak 2 ml krve, celé to je na 10 minut. A jeden ze 100 až ze 120 může darovat, že má shodu s tím nemocným, takže s těmi dalšími se už vůbec nikdy neuvidím, ale ten 120. je důležitý, protože zachrání někomu život a daruje tím život. Je Český národní registr nějak propojen s ostatními ve světě? Ano, je Český národní registr propojen ze světě, máme ho velmi kvalitní vyšetření a třeba za loňský rok bylo u nás otransplantováno 116 lidí. 34 bylo od našich dárců, ale 10 šlo do zahraničí a 82 jsme dovézli ze zahraničí, převážně z Německa, protože tam je každý 20. občan, u nás je každý 280. Takže máme velké mezery, tak všechny tady vítáme, co přijdou. Jak se postupuje v případě, že se najde v registru vhodný dárce pro nemocného? Tak se postupuje tak, že ten vhodný dárce, zavolají si ho lékaři, teď je to na základě dotazníku, jenom ten vstup do registru, ale pak si přijde k lékaři, tam se odebere další krev, udělá se důkladná prohlídka a zeptají se, jestli opravdu chce darovat. Když dárce souhlasí, tak se domluví termín a tady vzniká první závazek. Když řeknou, že třeba 20. března bude transplantace, tak ten člověk by si to neměl rozmyslet, protože pokud by si to rozmyslel na poslední chvíli, tak by ohrozil toho příjemce, toho nemocného. Můžete nám popsat nějaký konkrétní případ, kdy dárce někomu zachrání život? Ano, můžu vám popsat. Darování je anonymní, takže já znám ti, co darovali, už je jich tady přes 40 ve Zlíně a okolí, ale a znám ti, které přijali. Máme třeba Jakuba z Uherskobrodska, který v loni v únoru dostal dřeň, byl ve 4. ročníku maturitní, musel přerušit studium, no a v září už nastoupil znovu do školy a dokonce i tancoval na hodech. Co byste vzkázala lidem, kteří splňují podmínky a uvažují o vstup do registru? Já bych jim vzkázala i chtěla poprosit, protože zrovna ten zmiňovaný Jakub, když se ho novináři ptali, co bylo pro něho nejtěžší, jestli projít léčbou leukémie a chemoléčbou, potom následně transplantaci, on říkal, že nejhorší bylo od září do prosince, kdy nevěděl, že má dárce, protože stává se to hodně u mladých lidí, že takto nemocně a ten mladý člověk zvládne všechno, když má naději, ale když nemá naději, tak je to velice smutné. Tak moc bych se přimlouvala za to, aby vstupovali, aby dali tu naději. Je to opravdu téměř bezbolestné, nějaké 3 vpichy do žil, to je za život nic. Tak tohle je konec. Doufám, že se vám video líbilo a pokud vy splňujete podmínky, tak se nezapomeňte přihlásit do registru dárců kostní dřeně. Takže zatím čau, nezapomeňte odebírat, lajkovat a uvidíme se u dalšího videa.